Dobrý den, opět po týdnu pro vás máme připravený nový report. Ve čtvrtek 4. května uběhlo přesně 600 let od první zmínky o obci Bystřice. U příležitosti tohoto velkého dne se uskutečnilo jubilejní setkání s občany na nádvoří evangelického kostela. Nádherné teplé počasí, čilý ruch, množství bystřických občanů všech věkových kategorií. Přesně tak toto ve čtvrtek 4. května na prostranství před evangelickým kostelem vypadalo. Není se čemu divit, že se zde cestu našlo tolik bystřičanů. Příležitost k setkání to byla skutečně velmi důležitá. První písemná zmínka o obci Bystřice pochází ze starých listin, které jsou datovány 4. květnem 1423. Velice jednoduchá matematika veli konstatovat, že dnes je 4. květen roku 2023, to znamená dneska na den přesně slavíme 600. výročí první písemné zmínky o Bystřici. Potvrdit na setkání skutečně věrohodné datum velkého výročí dorazili také historikové z Muzea Těšínska, kteří z historických pramenů vyčetli o první bystřické zmínce také další podrobnosti. Obec Bystřice je poprvé v písemných pramenech zmíněna právě v listině vydané 4. května 1423, kterou vydal těšínský kníže Boleslav I. Jedná se vlastně o potvrzení držby fojtství Stanislavu Fáberovi a je to vlastně první písemná zmínka o Bystřici. Bohužel starší prameny nemáme, ale můžeme usuzovat podle analogií o tom, že obec Bystřice byla založena někdy ve druhé polovině 14. století jakožto majetek těšínských Piastovců. K dějinám Bystřice se také vztahují zejména dva významné aspekty, o kterých se na setkání také mluvilo. Jde o vzdělání a víru. Nacházíme se na kostelním nádvoří před evangelickým chrámem, který byl vystavěn v letech 1811 až 1817. Věž potom získal v polovině 19. století. Bystřice se již po vyhlášení tolerančního patentu císaře Josefa II. Stala centrem evangelického sboru. Žila zde evangelická komunita, společnost a vlastně evangelici stojí i za počátky zdejší školy. Již v těch 80. letech 18. století založili konfesní školu, která se později transformovala v polskou obecnou školu. Čili ty budovy, které nás tady obklopují, původní fara, škola, kostel, nedaleko je dřevěný katolický kostel, jsou v podstatě dnes nejvýznamnějšími historickými objekty v Bystřici a tvoří jakési centrum. Vedení obce se rozhodlo setkání zorganizovat na v poslední době ne tolik pro podobné akce typicky využívané místě. Mělo to však svůj hlubší význam. Toto místo má svou symboliku, protože v minulém století i v tomto století toto místo zažilo velice významné události, takže ten výběr nebyl úplně náhodný. Co jsme absolutně nedokázali odhadnout, jestli tady bude 50 lidí, 500 lidí nebo možná víc, počasí nám přálo. My jsme volili k tomuto setkání ještě takové trošku vonavé lákadlo, protože u příležitosti 600. výročí jsme nechali upéct 600 bochánků jubilejního vonavého bystřického chleba, který je od nepaměti jedním ze symbolů naší obce. A to zabralo, protože účast byla více než důstojná. Milým zpestřením pak bylo také přivítání nových malých bystřických občánků, které bylo součástí akce. Rodiče tak budou mít velmi hezkou památku na tento sváteční den, který připomíná důležité bystřické výročí. Součástí setkání pak bylo také odhalení pamětní desky velmi významnému bystřickému rodákovi. Totiž dneškem splatili obrovský letitý dluh směrem k jednomu z velikánů, kdo ví, jestli největšímu velikánovi v dějinách naší obce. V domě, který je 10 metrů od nás, se v roce 1887 narodil pan doktor Kornel Michejda. Světově uznávaný chirurg, rektor a prorektor
mnoha významných lékařských fakult po celé Evropě. A co je nejdůležitější, je to jeden z mála lidí široko daleko, kterému Izraelský institut národní paměti Jed Vašem udělil nejvyšší možné ocenění Spravedlivý mezi národy, což je ocenění, které se dává lidem, kteří udělali něco pro jiné. V případě pana doktora profesora Kornela Michejdy to byla záchrana 17 občanů židovské národnosti v průběhu druhé světové války. Kulturní události však tímto setkáním v Bystřici zdaleka nekončí. Hned 20. května se uskuteční například Den obce, jehož hlavní hudební hvězdou bude Tomáš Klus. 22. dubna se od roku 1970 slaví ve světě Den země. Letos si jej v Bystřici připomněli v pátek 21. dubna žáci základních škol díky Domu dětí a mládeže, který zorganizoval přednášky, ukázky a také jarní úklid na různých místech obce. Dům dětí a mládeže se v rámci Dne země každým rokem snaží, aby děti mohly strávit tento svátek aktivně, něco nového se naučit, dozvědět a pomoct sobě i své obci uklidit nepořádek, který způsobili nezodpovědní spoluobčané. Letos jsme si pro děti základní školy připravili dopolední program formou odborných přednášek. Po přednáškách se děti z druhého stupně základní škol vydají do všech koutů naší obce, kde vyzbírají všechen odpad. Naštěstí nám dnes vyšlo počasí, tak díky tomu můžou děti využít své teoretické znalosti přímo v praxi. Přivezli jsme vlastně nejmodernější auto, které tady máme, je to vlastně z loňského podzimu, nový Mercedes 18 tunů s automatickým vyklápěčem, to znamená, ukazujeme dětem vlastně, jak funguje potom samotný vysyp třeba na překládačkách, na skládkách, můžou si auto prolézt. Dále tady jsou vytříděné materiály vlastně střídičky, to znamená nějaké petky, kovy, no a nějaké soutěže vlastně na rozdělení bioodpadu, to znamená na kuchyňský a rostliny, no a samozřejmě hru v třídění odpadu. Tak pojď a někde to dej. Klidně to tam dej. Ano, čajové sáčky můžou končit jak v bioplynové stanici, tak i kdybys to dala klasicky do kompostéru, do kompostárny, tak vlastně je to upraveno tak, ty obaly, aby se rozložily. Když jsme začínali tu edukaci někdy 4-5 let zpátky, tak vlastně nějaký nápojový karton nikomu nic neříkal, ten tetrapak, jo? Jak to vlastně vypadá, kde to může patřit. Teďka jsou děti už schopné i to zařadit. My vlastně jednu tady tu edukační hru, kterou máme, tak je vlastně i na poznávání toho materiálu. To znamená, není to klasicky jenom sáček, který oni mají rozstřídit, ale jsou to třeba obaly od jídel nebo takové chytáky v těch materiálech, aby se naučili sortovat. Zatímco osmáci si mohli prohlédnout moderní automobil z vozové firmy, žáci prvního stupně čekala třeba ukázka a vyprávění o životě hadů a dalších plazů, chovaných v nedaleké minizoo ve Vendrini. A je to hrozných království. Oni se vyskytují v Jižní Americe a jsou to jedni z větších zástupců hadů, co vůbec máme. Dnes jsme tady dětem přišli představit pár z našich chovaných plazů, například pagekona řasnatého, krajtu královskou, hrozniše královského a gamovou satou. A pak jsme tady ukázali ještě larvální stádia zofobasů, čili červů. Děti mě za mě přišly spokojené, byly výtečný, odpovídali na otázky, ptali se, takže to bylo takové přijatelné a zábavné pro všechny strany. Pro další školáky bylo připraveno promítání filmu o flóře a fauně beskydské přírody, nebo se mohli dozvědět podrobné informace o druzích a třídění odpadu. Další skupinky měly na programu besedy s myslivcem, rybářem, včelařem, návštěvu čističky odpadních vod nebo povídání o významu stromů. V druhé části Dne země se po 10. hodině žáci tříd druhého stupně vydali na různá místa Bystřice, aby vyzbírali odpady, které do přírody nepatří. My jsme moc rádi, že Dům dětí a mládeže, který je takovým lodivodem celé události a koordinace se školami a koordinace se svozovou firmou a taktéž obecní policií Bystřice, v tom má obrovské zkušenosti. No a ta struktura toho dnešního dne
je jedinečná v tom, že nejdřív se děti vzdělávají, no a pak je to, co obec oceňuje snad ze všeho nejvíc, pak se jde do terénu a uklízí se. A my to bereme, že kromě té osvěty, když je tam i ta praktická část, tak toto zcela jistě přispívá k celkové estetizaci obce a za to jsme moc rádi. Žáci z bystřických škol vyzbírali během dne země desítky pytlů převážně plastového odpadu a nechybělo také sklo nebo papír. To je ze zpráv z obce už vše. Opět za týden se na vás budeme těšit s novými informacemi. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.